Lokalita na Plachtě jako hodnotná přírodní lokalita vznikla tak, že zde byly po několik století pastviny a od začátku 20. století zde pak bylo vojenské cvičiště přes celé 20. století. A ta vojenská činnost byla ukončena na začátku 21. století. Plachta je unikátní tím, že je to místo s velmi vysokou biodiverzitou. Bylo zde popsáno přes 2,5 tisíce živočišných druhů, přes 700 druhů rostlin. Od konce 80. let byla snaha Plachtu vyhlásit přírodní památkou, což se podařilo částečně až v roce 1998, kdy byly vyhlášeny přírodní památky na Plachtě 1 a na Plachtě 2. Část území vyhlášená nebyla a stále se bojovalo o její ochranu. Kdyby se občané nezapojili na konci 80. let, tak by tady mohlo být socialistické sídliště. V té době už začali bojovat. Ty plány naštěstí padly, ale stále se uvažovalo na části území Plachty, právě na území přírodní památky 3, že bude zde vybudováno sídliště nízkopodlažní zástavby vlastně až do ochranného pásma přírodní památky. To vypadalo tak, že tady máme nejsevernější část mokřadu. Tamhle máme ceduly přírodní památky a tady měly být 4 až 6 patrový baráky obytný. Že ty lidi by vlastně v zásadě koukali tady hnedka do mokřadu. Začalo to tím, že jsme se rozhodli dát 2 podněty. Bylo to teda jednak podnět na Krajský úřad Královéhradeckého kraje k rozšíření přírodní památky, takže to bylo v tom roce 2008 a protože samozřejmě část, kterou jsme navrhli k vyhlášení za přírodní památku, byla i nadále vedená, nebo dodnes je stále vedená v územním plánu jako zastavitelné území, tak druhým podnětem bylo podnět k pořízení změny územního plánu města Hradce Králové na nezastavitelné území, čili z té více podlažní bytové zástavby z občanské vybavenosti a podobných ploch na plochy luka pastvin, čili aby zůstala ta lokalita v té původní podobě. Zde hrozilo to, že tady bude několika tisícové sídliště a na začátku vlastně tohoto území u brněnské silnice právě ty objekty těch firem. Petice za záchranu lokality Plachta probíhala v době asi 6 měsíců. V roce 2009 v listopadu jsme ji předávali hejtmanovi a zároveň magistrátu města Hradec Králové. Za těch 6 měsíců se podařilo sehnat, dá se říct, neuvěřitelných více než 14 000 podpisů. Jedním ze správních řízení, které jsme vedli, tak to bylo vlastně napadení převodu největšího pozemku na území přírodní památky 3 a to byl pozemek, který z rukou státu byl prodán přes firmu Petrov okamžitě developerovi IPB Real, dceřiná společnost Orka, a my jsme zjistili, že při tomto prodeji byl porušen zákon, protože nebylo k tomu doloženo stanovisko Ministerstva životního prostředí a tím byly vlastně kráceny práva ochrany přírody. A po několika letech a urgencích a řešení přes Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, který dostal podnět od Ministerstva životního prostředí na neplatnost této kupní smlouvy, se podařilo vybojovat, že vlastně developer uznal neplatnost této smlouvy a dohodl se s ministerstvem na vrácení pozemků, takže tyto pozemky jsou dnes v rukou státu. Až letos v roce 2012 se podařilo vyhlásit přírodní památku na Plachtě 3. Je tady. Nejstarší živočich na planetě jako údajně. Kriticky ohrožený. Přežil trilobity, dinosaury, mamuty. Možná přežije i developery.
kauza ukázala to, že má smysl bojovat i ve zdánlivě ztracených kauzách, což tady bylo. Protože tak, určitě. ty lidi všichni do toho vstoupili ve chvíli, kdy to bylo neskutečně rozjetý, kdy tady ty plány, jo, běželo územní rozhodnutí, poslední den se dávaly připomínky a tady už bagry chtěli kopat nějakou svodnici a tak dále. A úplně na poslední chvíli se to podařilo zaseknout. Opravdu i nikdo tomu nevěřil, jo. Jako spousta lidí nám říkalo, prostě, jako buď to nám to řekli, že to je nesmysl, že nevím, proč se snažíme proti developerovi a několika set milionovému projektu. A pak byli lidi, kteří nám to jako z důvodu toho, že to byli kamarádi, tak nám nechtěli říct tu negativní svoji myšlenku. A teďka za námi chodí a říkají, jako my skeptici jsme tomu prostě nevěřili, klaníme se nebo děkujeme a prostě jsou z toho překvapení. A určitě to probouzí lidi k další aktivitě.